jiných myšlenek tam plulo, ale nebyl tam nikdo, kdo se na to zachytil, kdo tím byl nějak ovlivněný, prostě pro něho neexistovali. A najednou ta pozornost místo k sobě najednou šla k té myšlence a najednou začala věnovat té myšlence pozornost. Ta myšlenka zněla, je to pravda, že ze všech stromů rajských budete jísti, ale ze stromu je vám dovoleno, ale ze stromu vědění dobrého nikoliv? A teď ano, v té chvíli to už je komunikace, to už je zakousnutí do toho plodu. Ano, to je pravda. A teď se to rozvíjelo. Ale to není pravda. Bůh vám, že? Protože kterýkoliv den budete z toho stromu jísti, a už se dělo v té chvíli, budete jako bohové. Budete vědět, jak chutná dobro a zlo zvlášť. Jak chutná štěstí a neštěstí. Jak chutná ta nevědomost. Vy to budete vědět. A co se stalo? Najednou Eva zjistila, vidíte? A začal se oblékat. To představ. Co to znamená, že je ta naha? Nebyla v rovnováze, nebyla v jednotě. Tak, už nebyla v rovnováze, tudíž neměla přístup k univerzální moudrosti. Nic nevěděla. Nic. Bylo třeba se obléknout. To je symbolické. Bylo se třeba obléknout nějakou představou o životě. Zapomněla, kdo je, kým je. Tak je potřeba se obléknout. Tu nahotu to... Proto se vám říká, nahá pravda je nahá. To nejde sdělit, to je nahota. Ale jakmile to oblečení, cokoliv se řekne, to jsou ty obleky, tak ona se začala oblékat. Vytrhla se z meditativního stavu. Začali pojmenovávat věci. Všecky. Ale normálně v zahradě rajské fungovaly. Dětím bylo řečeno, budete z práci této rajské zahrady. Ne, že budete valet čunky. To vědomí, ta tvořivost tam byla. Vy budete z práci. Lenasi. A ten strop tam nechte. Ale je tam možnost. Toto, o tom je ta dimenze. Ptáte se, a proč tam vědomí Bůh dalo tu možnost? To je dimenze. Tak jak proč? To je dimenze. On tam, ta dimenze by nebyla tou dimenzi, kdyby tam ten strop nebyl. Jak můžete položit otázku vědomí, proč je tam ten strop, když ta dimenze je o tom, že každá bytost může zažívat ten stav nebo ten stav. Stav duality, kdy se živí plody stromu vědění dobrého a zlého, nebo stav rajský, kdy se živí všemi možnými ovocnými stromy, které jsou nabízeny v rajské zahradě. A to jsou ty informace ve vás, to je to. To je to veškeré vědění. U toho stromu vědění dobrého a zlého víte jedno jediné, jak chutná dobro a zlo. To víte už moc dobře. Takže víte.